právě to ukla. Počkej. Takže tam všechny u tohoto videa. V dnešním videu si otevřeme odměny ze Food Champions a Division Rivals. Například vyzvedneme Food Champions. Tak necháme tu pip, ten budeme otevírat posléze Division Rivals. Vememe obchodovatelné odměny. Potřebujeme peníze. Budeme sice stavět mechováky, ale vememe je. Merký mečak budeme stavět. Tak jo, první jdeme na ten pík. Pojď na něj. Padl nám 81 Hennessy. Můžu nějaký pik nebo zapik? Píše Peťa. Tak jo, jdem zpět. Jedeme. Ten můj balíček je pro Peťu z Kazu. A jo, máš. Raren. OK, Food Birthday! Food Birthday! Food Birthday, rok! Perišič! Food Birthday, Perišič! Tak, Peťo. 300k Duma! 300k Duma! To neskutečný. A z těch peků pokračujeme dále. A z těch peků to pokračujeme dále. Ráre. OK, to už bylo horší. Jo, šaravý. OK. Tak, květko teď jdu já. Teď to otevřu já. Tak jdem na to. Hoj! Ráre! OK, stadion. Portugalsko. PZ. Pici. Pici, to je ještě 84 k tomu. Tak nahoru to dáme. Paráda! My jsme chtěli papího, díky tomu Perišičovi ho asi budeme mít. K tomu Neymarovi. Paráda! Teď jdeme na 35 kápek. Pojď, pojď, Kvěda, pojď! Zap. Zap, co tam? Ráre, no volka, no umbor. Další pek. Paráda. Bronwich. Kdyby tolikrát chodíval ten bodec toho Bronwichu, ten vzácnej, chodil a
Ronaldo nebo Messi, tak to bysme byli boháči. A tento Peggy proto má 8. OK, Word. Všecko manuál. Ale ten Perišič za 300 tisíc to bude Bape doma. Doopravdy. OPIK! Já jsem si to zapomněl. Ukazujeme mi celý video. Úžas! Nebudete to mít na YouTube. Motoj. No zmáčkni ten pík už. Se na to nemůžu dívat. Mám vím, co chceš. Mira to nahrává. Nahrávám. Na YouTube z toho nic mě nebudete. Smolík. Pojď.